Ahoj, odlítám na výpravu na Langa Parbat. To je synonymum, který ve mně zbuzovalo už jako děcko, prostě dobrodružství. Je to hora, která vlastně v překladu znamená nahá hora, přesto to není nahá hora, je to opuštěná hora, takhle by to mělo správně znít. Nicméně o tuhle ten kopec, než se povedlo poprvé na něj vystoupit Hermanovi Bullovi, tak tam proběhlo spoustu tragédií. Celá německá expedice první skončila pod lavinou a i ty další pokusy nesly známky téhle tragičnosti a jak říkám, než se povedlo vystoupit přes takzvané stříbrné sedlo Hermanovi Bullovi na Nanga Parbat, tak dostal kopec nelichotivý název Hora Zabiják. Přitom kopec za to vůbec nemůže, to je naše lidská jenom touha, případně štěstí a neštěstí, který tam hledáme, který nepotkáváme jen tak běžně na cestách, ale prostě pár dne třeba najednou z ničeho nic z hůry. To je jedna z věcí, která mi nějakým způsobem utkvěla už v tom dětství a s obavama jsem poprvé odjížděl na tuhle tu výpravu, když jsem měl hned hlavní cíl vylíst Rupálskou stěnu. Rupálská stěna je vlastně ta největší stěna, která vyrostla na této planetě. Od toho místa, odkud se startuje ze Zelené Louky směrem nahoru, má převýšení 4600 metrů a není to žádný nějaký svážek, že by se potom dalo lyžovat, to ani náhodou, je to prostě strmá kolmá stěna. Tenhle ten kopec, což je západní dominanta toho západního Himaláje, který je umístěn u řeky Indus, u toho meandru ve státě Pakistán, tak má svoje kouzlo a samozřejmě kouzlo hlavně pro to horolezecké srdce v té podobě, že když jsem se pokusil vylíst tuhle tu stěnu, tak jsem sklidil hned velký výprask v podobě toho, že jsem dával solo pokus, dolezl jsem do nějakých 7400 metrů a to, co ta hora má jeden z takových těch nejdůležitějších nebo takových těch objektivních nebezpečenství, tak to je, že díky tomu, že je opuštěná, tak se o to zaráží počasí, no a já to počasí tam slíznul na první dobrou a musel jsem odtamtud utíkat, opravdu to byl velký kalup. Po druhý, když jsem se tam dostal, tak jsem měl tendenci vylíst na vršek přes takzvanou Kinshoferovou cestu z druhé strany z Diamíru a ta měla sloužit pouze jako aklimatizace. No a jak to tak bylo, tak já jsem se aklimatizoval, lezl jsem pořád vejš a vejš a pak jsem si už ze Zdendou Hrubým, když jsme tam byli, řekl, že když už jsme takhle vysoko, tak to doběhneme na vršek a za 11 dní od startu, co jsme odešli z basecampu, bez nějaký složitý aklimatizace jsme se objevili zase dole i s vrškem Nanga Parbatu, to jsem se poprvé koukal z jeho vrcholu a obdivoval vlastně tu jeho monumentálnost a krásu, jedinečnost tohle z takovéhohle kopce na světě. Jedna z dalších věcí, na kterou se vlastně chystám, je letos dostat se do Rupálské stěny, což je popsáno v téhle knížce třeba od Reinholda Messnera. Je to jenom dokončení toho mého snu, který jsem si rozpracoval už někdy v roce 2011. Na letošní výpravu jsem si vzal parťáka Tomáše Petrečka, s kterým už mám víceméně letitou zkušenost v lezení v horách. Ten klučina nejenom, že je mladší, rychlejší a šikovnější, tak samozřejmě to je jeden z důvodů, proč já si ho tam beru, aby mi v té samotné touze pomohl v těch okamžicích, kdy to bude zapotřebí, tak popotáhnul správně to lano a dostal mě na vršek. Samotná ta cesta povede, jak jsem už se zmínil, Rupálskou stěnou. Je to jedno z momentů, kdy já jsem se rozhodoval, jestli mám buď alpským stylem zopakovat už výstup třeba Reinholda Messnera a vůbec té rakouské výpravy, a nebo tam vytyčím si nový směr. Rozhodl jsem se pro nový směr. Ve své podstatě ta stěna je tam pořád dost výrazně otevřená, protože těch úspěchů zaznamenaných tam bylo jenom pár. Jak tahle rakouská, pak tam je ještě od Američanů udělaná nádherná linie. A tam, kde Američani to protínají, a protínají vlastně hlavní takovou, dalo by se říct, hlavní vyčnívající takovou stěnu, skalní bariéru, tak z té pravé části bych se chtěl pokusit o to já s Tomášem. S tím, že ještě kousínek od nás dodělala tenkrát legendární
postava a polská vlastně výprava s legendární postavou Jerzy Kukučky tam dodělala taky jednu cestu, která je vytečená od spodu až na ten vršek. Takže mezi tou americkou, polskou budu hledat svoje štěstí. A uvidíme, jestli ho tam najdu.